ještě jednou krásný den, co dodat, přátelé. Je to strana, která má jasný cíl a chce pro vás pracovat. Krásný odpoledne. No jinak děcka, pojďme si zatancovat, pojďme si zatančit, tady máme krásný parket, výborně, vítáme první tanečnice, nebo jenom prochází, nevadí. Doufám, že máte všichni, děcka, máte všechny máte kartičky, doufám, že máte kartičky, protože kdo by je neměl, tak by se hodně ošidil, jinak zde dostávají děcka kartičky, i vy třeba děcka, pojďte si holky pro kartičky, na kterých je vyznačeno vlastně 6 stanovišť, 4 přede mnou a 2 za mnou, které si necháte potvrdit, přijdete zpátky a odměna vás nemine. No a ať je 30 po dlouhou táta naštvaný, to nevadí, my jedeme dál. Hezký den. Ať je 30 po dlouhou a táta naštvaný, to nevadí. Můžu říct, to můžu, a ty jen nešťastný, to nevadí. Krásný den, vážení občané, já vás srdečně zdravím zde z Kontakního města České strany sociálně demokratické. Ano, zde probíhá předvolební setkání s občany, takže ještě jednou krásný den.